všechno už tu bylo od začátku světa. Otazník i tečka, slovo, ba i věta. Všechno už tu bylo navzdor teorii. Ty jsi předčerejší, já už léta žijím. Všechno už tu bylo na truc evoluci. Pětidenní kmeti i století kluci. Pětidenní kmeti, mudrci i blázni, románové lásky i Zuzany v lázních. Až budete soudit všechno, co vám vadí, vzpomeňte si v duchu na paragraf mládí. Vzpomeňte si v duchu, kam vás voda nesla, než jste v mlze našli ten správný konec vesla. Než jste v mlze našli ten správný konec vesla. Jen do toho. Máme u vás nastoupit, oba dva. Ale... Já vás čekal až třetího, že přijdete rovnou pro vejplatu. No dovolte. Nedovolím. Co tady vlastně chcete dělat? Advokáty přece. Jo. Už mě vás hlásili. A to chcete oba dva dělat advokáty? 5 let jsme spolu studovali. Já umím všechny sudé stránky. Já liché. Ale umí to všechno líp pokecat. Pánu nás potěš, advokáti přijeli. Vidím, chlapci, že vám musím dát takovou otcovskou radu přímo od srdce, jak se říká. Víte co, vypadněte a už se sem nevracejte. No to myslím vážně. Vypadněte a najděte si něco jiného. Blázni. Kdybych já mohl, tak zabouknu za sebou dveře a v životě mě nebude vůbec zajímat, kde je v tomhle městě advokátní poradna. Takových 10 případů bych pustil z hlavy a vznášel bych se ve vzduchu jako babí léto. Nevěříte? Tak pojďte, já vám něco ukážu. Když někoho něco bolí, tak jde za obvodák. Když někdo potřebuje právní ochranu, jde za advokáta. Obvodák zjistí, že je to něco vážného, pošle pacienta do nemocnice, ale ty nemáš kam svého pacienta poslat. Respektive klienta. Víš? Ty jsi obvodák. A specialista zároveň. A když na to přijde, musíš provést i transplantaci srdce. Jednou, dvakrát, 5krát. To by byla paráda, ale ty to budeš dělat celý život. A to je svinská vzduch. Klient si vás vybral, protože se vyznáte v trestním právu stejně jako prokurátor, v dědictví jako notář a občanskoprávních sporech jako soudce. To já vím, mládenci, že neodmítnete stařenku, které před 15 lety špatně spočítali důchod, to já vím. Ale stejně tak pohotově musíte u arbitráže obhájit, proč nebylo panelové sídliště předáno v předepsaném termínu, když si vás ten podnik najal. Jo? Chlapci, tady prožijete život mezi samými spory a tahanicemi a to je to samé, jako byste si stoupli do fronty na místo do blázince. Namítnul by si promlčení dluhu svým rodičům? Nebo soudil by se z ošvestku, jejíž větev přesahuje na tvůj pozemek? No nesoudil. Ale ty musíš, jako advokát musíš hájit všechny klientovi zájmy. Pochopitelně ty rodiče, když přijdou o peníze, že hlavního gaunera vidějí v tobě. Advokát, to znamená být neustále připraven poskytovat pomoc a nemít přitom žádný jiný instrument než svoji děravou palici. Děkuji. A čas od času budete oporou pro člověka, který spáchal skutečně něco strašného a lidská společnost se odřekla. V takovém případě ani advokát nejde za slušného člověka. Chcete-li tomuto strašnému povolání uniknout a když nikdy nevstoupit tady do týhletní paradizmy, tak zmizte. Zmizte. A doktor Daněk,
To jsou naši váhající adepti. Nazdar, mladenci. Dobrý den. Dobrý den. Zůstanete-li, tak za pár měsíců zjistíte, že je to nejkrásnější povolání na světě a že vám ho můžou zakázat jedině v univráci. Myslím, že jsme se dost vykecali. Teď půjdeme za doktorem Daníkem, ten bude dělat školy tady tobě a ty budeš kvítat za mě. Padáme, Loši. Padáme. Páni, teda tohle je horor. Ovšem ten soudce je úplnej cvok. Co? Člověče, já si připadám jako popelka, když ji namíchali mák s popelem. A holuby nikde, co? Blbče. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den, pane doktore. Prosím. Vy, pane doktore, volal soudruh šéf, že nemáte chodit na oběd. Prý se zdrží při nějakém jednání na místě samém. Máte za něho skočit k soudu. Prý s vámi už o té kauze mluvil. Jde o věc paní Hořáková. K jakému soudu? K okresnímu, my tu jiný nemáme. Tak na tohle prču se půjdu podívat. To budete muset. A vemte si vedle spis. Čeká vás tam pan Hořák. Chce si s vámi před jednáním ještě promluvit. No jak to? To je kauza doktora Daňka. Doktor Daněk je na témže místě jako soudruh šéf. Dovolíte. To je právě to, že já často nebývám doma. Spíš by si měla stěžovat vaše paní, že bývá sama doma až příliš často. To je právě to, že ona sama nebývá nikdy. On tam vždycky někdo je. Takže když vy se vrátíte domů, způsobíte své ženě násilí. Já jí přece nic nespůsobím. Já jí dávám akorát pár facek. Co to ten chlap voláká? Krucifix, vždyť já se nemůžu ani soustředit. Vzpamatuj se, musíš vypadat suverénně. Páne, jo, ten Hořák má ale pracky. Já být tou Hořákovou, tak se rozvedu na to šup. Asi nikdo z těch jejich milenců nechce. To je trapas, pane doktore, to je trapas. Asi bych se měl na něco zeptat, ne? Aspoň David, kdyby něco řekl, mohla. To se ponechá všechno na mě, jako vždycky. Nedá se nic dělat, na něco se zeptám. Pane doktore, máte na navrhovatele nějaký dotaz? Jen aby mě nepraštil taky. Ten k tomu nebude mít daleko. Hrnajs, co bych se ho měl zeptat? Co tady chce ten dědek? Proč sem leze? Pane doktore. Ne, nemám žádné dotazy. No nazdar, to bude asi nějaká kontrola. Proč ten Hořák tak strašně řve, že ti dostane pokutu? Jen aby té své staré nenafackoval ještě před soudem. No vidíš, co jsem říkal. Asi o 200 lehčí. Neboj, staré Grecman tě pak z toho vyseká. Pane doktore, váš závěrečný návrh. Ježišmarja, už? To je fofr. Kde mám spis? Ale co spis? Zákonník na prčic. No to je naděle. Proč do mě ten dědek šťouchá? Paragraf 24. Přečti i ty poznámky a už spust. Tondl. Doktor Antonín Tondl momentálně půjde. Frit. Matyáš. Gratuluji. Na řád práce to ještě nevypadalo, ale křest máte za sebou. Mládenci! Zveme vás na kávu. To takhle provádíte s každým? To s každým jde, jenom s těma, o kterých se domníváme, že z nich budou advokáti. Je to totiž dost nákladný experiment. Doktora Tondla musíme platit jako brigádní. Zdravím, soudruhu vedoucí. Nazdar, nazdar. No a začátek měl rozpačitý. Ale potom bojovali jako lvi. Tadyhle Jakuba musela předsedkyně dvakrát napomínat. Gratuluju. Na toho Hořáka nikdy nezapomenete. Můj první klient se jmenoval Alfons Poštůlka. Měl bradavici pod pravým okem a soudili jsme se s pojišťovnou,
o náhradu škody za schořelou stodolu. Jsem druhým rokem v penzi, nepamatuju si už ani jedno poštovní směrovací číslo. A když si ho zapamatuju, tak zase nevím, čemu patří. Ale tenhle poštulka mi nejde z hlavy. A první klient je jako první ženská. Nevěř se tomu. Zkuste se obojí, nedá se srovnat. Rok máme za sebou, pane doktore. To bych chtěla flašku. Blče. Čemu se řechtáš? Ale nic. Vzpomněl jsem si na svoji babičku. Jak mě přemlouvala, abych nechodil na práva, protože lidé jsou dneska hodnější. Protože víc čtou. No a v knihách vystupují sami ušlechtilí lidé, takže budou mít příklad a nebudou páchat zločiny. Čili studovat na spisovatele. Dobral bych se nápravy lidstva jinou cestou. No ano. A uprostřed těch hodných lidí, kteří by nekradli, nevraždili a neloupili, bychom se potkali. Jo. A byli bychom bez práce, protože by všichni ctili zákony. Naštěstí mám pocit, že lidé čtou čím dál méně. Přesně. Jako tenhle dolínek. No tahle slečna rovněž. Z té by byla babička zoufalá, protože tahle nečetla jistě ani kalendář. Jinak by nemohla páchat příjemný přečin příživnictví. No, srandičky, srandičky. Víš, že si mě Grecman pozval na 14:00? No nediv se, musí tě kontrolovat. No tak promiň, mě pozval na 3:00 s Daňkem. Potřebuješ něco? Ten klobouk. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Počkej. Počkej. To si tak nesmíš brát. Vztah muže a ženy, to je ta nejkrásnější kauza. Kde jsem měl pravdu? Dobrý den. Dobrý den. Počkej! Ten Tondle je fantastický chlap. Škoda, že už je v penzi. Já ho znám taky. Vlastně přes tátu. Tak, já jsem zapomněl, že tvůj táta zná kde koho. Jenom ne tebe, viď? Prosím tě, neblázním, mě úplně stačíš ty. Stejně to jednou nemine. Seznámení s tátou. Co? Co se stalo? Co je? Ne, Dano, neblázni. Já přece jenom nemůžu. Tak pan doktor se za mě stydí. Za tebe ne, teď tak trochu za sebe, víš? Tak pro dnešek končíme, zítra budeme pokračovat. My máme za chvilinku s Davidem stánu. Šéfe, jak to děláte? Já si připadám, jako kdybych v životě žádná práva nestudoval. A tak to má být. Advokát má jít do každé rozepře nezatížen jasnými pravdami. Ty získáváš vždycky znovu a znovu. Spisy nečtí a s klienty se nevybavují. Kdo zase to ale řek? Doktor Tondl. Jo, tak to je pravda pravdoucí. Jo, starý Tondl, to jsou 3 advokátní poradní v jedné šedivý hlavě. A nečo, penzista. No to je dneska vlastně výsostný stav. Až mě tady za 2 roky odklinkáte 60. Tak to grandiózně zabijem, ale tak grandiózně, že mě kocovina stihne v penzi. A víš, komu se nejvíc divím? Takový těm pracovitý, co ráno vstávají, celý den se rozčilují, večer si nosí práci domů, jenom proto, ať se domnívají, že ti druzí by ráno nevstávali, celý den se nerozčilovali a nenosili si domů práci tak dobře jako oni. Já si penzičku vychutnám, chlapče. Od čeho jsem platil tak velký daně? A tenhle infarktový podnik hodím Daňkovi na hrb. Ať si s tím dělá, co chce. A propo, doktorku, byl jsi spatřen in flagranti s mladou Exnerovou. To je přímo velkého Exnera dcera. Víš to vůbec? No jo, známe se už z kolejí, ale ona nedostudovala. Nechci se chlubit, ale trochu mě asi uhání. Myslíš? A co teďka? Myslím, jako její, to ví? Pochybuju. Pány na rande nezvu.
Opatrně, Davide, na něj pozor. Ale šéfe, nepletete si mě náhodou s kolegou Němčákem? Davide, já ti prorokuju rušný život a bývám dobrým věžcem. Nezlobte se, nemohli jsme začít, nepřišla mi zapisovatelka. Jen klidně jednejte, budeme si to pamatovat. Promiňte, měla jsem důležitou práci. Ono takové hlavní líčení taky není k zahození. Dneska tady toho stejně moc nenalíčíme. Obhajobě se podařilo odhalit nové doklady, které hodlá nechat prověřit. Je to tak rozsáhlé doplnění dokazování, že podle mého názoru by bylo nejhodnější, kdyby si pan prokurátor celý případ vzal zpět k došetření. Ukažte. Šéfe, jde o přečin. Tohle prokurátorovi vrátit nelze. Ježišmane. Zdá se, že doktor Grecman má pravdu. Doktor Grecman nemá pravdu, ale pravdu má tady jeho mladý kolega, který jediný z nás nepřehlédl, že jednání obžalovaných je kvalifikováno jako přečin, nikoli jako trestný čin. Koncipient před zkouškou nejlepší advokát. Já mu za to děkuji. No jak to vypadá, tak se dáme do práce. Teda šéfe, vy jste fakt formát. Moc to tady nevykřikuj, taky z tebe jednou bude sklerotický dědek. Uprav si kravatu a tohle zahoď. Buď ti v té Makovici za ty dva roky něco zůstalo, nebo tam vůbec nelez. Doktor David Matyáš, doktor Jakub Fried. Advokátní zkouška ukončila naše učednická léta koncipientů. Dobu prachmizerně placenou, dobu v níž nás nikdo nebral vážně, o níž jsme až později věděli, že byla naše nejšťastnější. Ukryti v zázemí autorit našich školitelů Greka a Daňka, jsme si zkoušeli, co udělá paragraf, když jej pohladíš, a co udělá, když s ním třískneš o stůl. Pouštěli jsme se do sporů, nichž pak oni jen stěží zachraňovali svou pověst. Ne, to nebyla nezodpovědnost, protože jinak by se nám ti dva nesmáli. Po zkoušce jsme se stali dospělými advokáty a už jsme museli hrát každý sám za sebe. Ubylo nám legrace, i když pro okolí jsme zřejmě teprve teď začali být k smíchu. Nazdar, Jakube. Dobrý den. Kdy pak jsi naposledy mluvil s Davidem? S Davidem? Přišel jsem kvůli němu a do rande. Mluvili jsme spolu včera. Taky trochu zpívali. Udělal něco nebo neudělal? Jak se to vene? Nevíš, co proti němu má Exner? Nedělej, že ho neznáš. Exner, ředitel Agrostavu, moc významná figura na zdejším okrese. No, co ti budu povědat? Nic, všechno vím. Jo? Tak to vyklop. Prosím vás, šéfe, to po mně nechtějte. Zeptejte se radši Davida. No, tak ten mi neřekl vůbec nic. Jakmile jsem před ním vyslovil jméno Exner, předstíral dotaz, jestli to není nová ustanovovačka. Mezek jeden, meskovitá. Omluvíte mě na okamžik? Já mám u paní Karly důležitý vzkaz určitě. Cože máš u paní Karly? Hele, nech toho. Jsi snad jeho kamarád, ne? Tak plav. Za pět minut a tě u mě v kanceláři. Ano, šéfe. Dobrý den. Dobrý den. Co je? Nevím, ptal jsem na Exnera. Zdravím vás, pánové. Kdybyste potřebovali poradit, pomoct, jsem vám k dispozici. Poslouchej ty, Cicerone. Ne, že bych byl zvědavý,
na tvoje ctěné soukromno. Pardon, ale z několika stran ke mně zavanulo, že z takových nepochopitelných, pro tebe možná pochopitelných důvodů, se o tebe zajímá generální ředitel Exner. A potom, jak se o tobě vyjádřil včera na okrese, to s tebou nevypadá na veliké perspektivno. Já pochopitelně jako tvůj bývalý školitel a teď tvůj šéf bych ti rád pomohl. Ovšem musím aspoň rámcově vědět, sakra, co s Exnerem máš. Skutečně nic, šéfe, s Exnerem. Ale s jeho dcerou půlročního syna, možná. A je. Fuj. Tak to ti teda gratuluju. Vždyť jsem vám říkal, že se s Danou známe z kolejí. Chodila tam s nějakým inženýrem a když ji nechal, tak se ke mně přišla vyplakat. No a jak tak plakala a plakala, najednou koukáš, že si tykáte, viď? Posaď se, ty. Otcovství uznat odmítáš. Pochopitelně. Do Chomoutu mě nedostanou. Davide, ty jsi se nedostal do sporu s Exnerem, ale s Exnerovou. A ta poskvrněnou čest své dcerušky neodpouští. A proč já? Davidek je podobný kde komu. Já jsem zaujal příslušné stanovisko. Davide, prosím tě, boholce, a česej si u finku, jo? Čeho jsem se to na starý kolena musel dožít. Dámy a pánové, posaďte se, začneme. Čas je čím dál dražší. Davide? No dovolte. Promiň. Přišel vám v poště znalecký posudek o krevní zkoušce v nějaké paternitce. Nemůžu k tomu najít spis. Nevíte o tom něco? Zas nějaký nešťastník. Čí je to kauza, pane doktore? To není kauza. To je moje dítě. Davide! Pane doktore! Haló? A, nazdar. Nerušíš vůbec, ne. O co jde? Davida znám, no jistě, velmi dobře. Ano, i tak, ovšem. Co to? No promiň, Jirku, ale tohle pro tebe opravdu neudělám. Chceš, aby uznal otcovství, David nebo já? Při svém hodnocení bys si měl uvědomit, že hovoříš o nastávajícím otci svého vnuka, aspoň jak tvrdíš. No s tímhle už na mě vůbec nechoď. Zákon o advokací jasně stanoví důvody, kdy lze zrušit advokátovi členství. Nešikovnost při pohlání aktu mezi ně nepatří, buď zdrav. Kam se to všechno podělo? Před 20 lety si mohl každý řídit podle Exnera charakter jako hodinky podle rádia. Čím to je? Čím to je? Čím to je? Já vím, čím to je. Protože jedna zazavice si neúmyslně po 48. roce uvědomila, že papínkovi miliony jsou nenávratně pryč a dovolila velice benevolentně mladému Exnerovi, aby se do ní zamiloval. A ten už měl dost silnou kádrovou kvalifikaci k tomu, aby ji uvedl do Nové Vilky, kde ona ho stačila přesvědčit, že lze telefonickým vyhrožováním zajistit štěstí své dcery. Kam zase jdeš? Poslyšte, mladíku, vy jste Davidův kamarád. No něco jako brácha. No tak nohy na ramena za ním, ať neprovede nějakou pitomol. Víš, kolik je hodin? Pojď. Davide! Thank you.
40 lidí. Všichni mobil, všichni včas, 613 a tak. Jenom Jakub přijel autobusem. No a vy jste nepřijel vůbec. Nemám rád pohřby. Ještě mě nepohřbívají. Kéž by si měl pravdu. Vy byste na mém místě jednal jinak? To rozhodně. Měl jsem o vás, šéfe, lepší mínění. Mám krásného kluka, úředně schváleného. Veřejné bezpečnosti. Přidej, chlapče. Věnujte prosím pozornost. Nesluší se advokátům chodit pozdě, soukrát vidí, když advokáti chodí včas. Martinově odcizena část sbírky renesančních šperků značné umělecké hodnoty. Předběžná škoda se odhaduje na 1 milion 500 tisíc korun. Předpokládáme, že pachatel nebo pachatelé se pokusí prodat odcizené věci v prodejnách starožitností nebo vyvést mimo území republiky. Pane, to je ale kauza. Něčeho takového bych se chtěl dožít. Jedná se o škodky převážně velké historické... Beznadějně ztraceného pachatele, zavilého vraha, který utrácí nakradené miliony, veřejnostím opovrhuje a já bych stíchlému soudnímu dvoru dokázal, že je nevinný a vrahem, že je záhradník. Kvůli tomu jsem se dal na práva. A skutečnost, plátovka papíru, tam není jediná loupež šperků. Co tak, řekli jste, nejde taká rady může? Šéfe, je to v záběhu. A tak, nesluší se uštvat svatební dar, stačí uštvat ženicha. Nic neříkám. Co je vám, šéf? Nic, to si nevšimne. Já jsem nevinný. Nic jsem neurobil. Nikdo nic takového netvrdí. Loni na Josefa, tedy 19. března, utrpěl tady pan navrhovatel při zdejší restaurací zátiší úraz hlavy. Co nám k tomu můžete říci? Já jsem nevinný. Ptám se vás jenom, co o celé věci víte. Nic, nikde jsem nebol. Já jsem nevinný. Pane doktore, můžete mi svými slovy stručně vysvětlit, proč mě tímto svědkem zdržujete? Vždyť on tam vůbec nebyl, jak tvrdí. Pane předsedo, nevidím nic špatného na tom, že tady pan svědek je nevinen. Ale tady už stálo nevinných a kde je dneska konec? Pane doktore, k takovým poznámkám vám nedávají právo ani vaše šediny, ani občanský soudní řád. Pozor na pokutu. Já jsem pojištěný. Máte na svědka nějaké dotazy? Boha Mária, já jsem nevinný. Verte mi, pan prokurátor. Pane svědku, nejsem prokurátor, ale právní zástupce tady navrhovatele. A vy tu nejste jako obžalovaný, ale jako svědek, který má dosvědčit, že tady pan odpůrce rozbil mému klientovi hlavu. Co o tom víte? Námitka, to je přímo učebnicová otázka, kterou se svědkovi předestírá požadovaná odpověď. Ale to, co jsem svědkovi předestřel, se mohl dočíst v obsílce k dnešnímu jednání. Já jsem nevinný, nic nevím. Otázka se nepřipouští. Prosím zaprotokolovat, že svědek prohlašuje, že nic neví. Jsem toho názoru, že nelze připustit protokolaci odpovědi na otázku, která nebyla připuštěna. Já se naopak domnívám... A pánové, podívejte se, kolik je hodin. Ano, tak hodinky snad nejsou argument pro spravedlnost. Já vás ujišťuji, že se vynasnažím, aby spravedlnost utrpěla co nejméně. Ale svoje právní názory si můžete vyměňovat vás poradně, vidíte se tam každý den. Tak ještě jednou, pane svědku, byl jste v uvedenou dobu v restauraci Zátiší? Nebol. Musíte mluvit pravdu, jste tu jako svědek. Bol. Viděl jste tam nějakou urvačku? Neviděl. Upozorňuji, že za křivou výpověď jsou až 3 roky. Viděl. Tak nám pěkně povězte, co si pamatujete. Nič si nepamätám. 3 roky? Já si naozaj nič nepamätám. A sám jste říkal, že jste u toho byl. Bol a nebol. 5 piv, 6 pálenka, hore nohy maringotka. No, ako hovoríte, pán doktor, oblok. Pane předsedo, chtěl bych v této fázi soudního řízení apelovat na pana odpůrce a jeho právního zástupce doktora Grecmana, zda by nebylo rozumnější uzavřít celý tento nepříjemný spor s mírem. Oba byli přátelé a můj klient je si vědom toho, že vyprovokoval pana odpůrce k úderům nešťastnou větou jen si plácni hovňousku. Hodláme učinit kulantní nabídku smíru, která, jak hluboce věřím... Kolik? Polovinu.
9,500, souhlasím. Ovšem. Můj klient větu nedokončil. Chtěl říct, ovšem je možné uvažovat jenom ne o zaplacení. Ale pane doktor. Nečte, ani Vindru. Odmluvení si tady platíte mě. Vaše nabídka, pane kolego, na mě dělá silný dojem jako prosba. Aby někdo věnoval vašemu klientovi nějaké peníze, já nevím, proč by tímto dárcem měl být můj klient. Nejsem přesvědčen o beznadějnosti postavení mého klienta, jak zde doktor Kretzmann naznačil. Proberme si rozhodnutí nejvyššího soudu řešící podobné případy. Já žádné neznám. Já také neskoušel jsem jen kalit vodu. Výborně, pane kolego, ale teď už to ukon... Doktora! Zavolejte doktora! Pokud možno... medicíny. Život jde ku podivu stát a zítra jdu v jistotě k stání. Rozdělíte mezi nás jeho kauzy a za týden, za 14 dní, pověsíme na vaše dveře ceduly vedoucí. Prosím vás, Jakube, kdo ví, co bude za 14 dní? Já si to jinak nedovedu představit. Před 1000 lety jakýsi Číňan přišel na to, že bohatý není ten, kdo má nejvíc. Ale ten, kdo ví, kdy má dost. A s mocí je to totéž. Honit se za moci, to je jako nabírat vodu čeřenem. Bez vás to v poradně nebude ono. Já nikam neodcházím. Víte, dobrý šéf, to je mnohem důležitější než dobrá manželka. Který filozof tohle řekl? Nejlepší šéf na světě. Na té židli by měl sedět snad už vždycky jenom Kretzmann. Já mám přece času dost. Tím, že nebudete mluvit, vůbec nic nezměníte. Je mi to, slečno, ale musíme si vás tady nechat. To jako pořád. No, pořád. Samozřejmě máte právo poradit se se svým advokátem. Ale já žádnýho neznám. Za to my jich známe dost. Tak co? Chcete vypovídat, nebo ne? Dobrý den. Promiňte, zdržel jsem se u klienta. Hned se vám budu věnovat. No tak zavolá ještě jednou. No. Co to je? Nazdar, Kolombo. Jestli hoří, tak volej 150 a ne advokáty. My tady máme prošlé minimaxy. Přijdu, no to víš, že přijdu. Cože, hnedka? Ty jsi se zbláznil. Já můžu nejdřív tak ve středu. Ale samozřejmě, že ji budu zastupovat. Byl jsem mi přece ustanoven. Mám to tady čerstvě na stole. Cože? 500 000 A 17letá holka? Počkej, ale počkej. To jsou ty šperky ze zámku? No, nazdar. Za 20 minut jsem tam. Takže jste našel zkaz, doktor Daněk vás ustanovil. No, našel. Už tam letím. Paní Salajová, tohleto, to je případ.
co je případ? Vy jste případ. Málem bych zapomněl. A co? Tady požádejte o odročení hlavního řízení. Tyhle ty dva mi pozvěte na příští týden. Tady tak mě upozorněte na doplnění zálohy a tohle to už je běžná korespondence. Paní Salejová, já mám 11 hodin stání. Zajistěte, prosím vás, ať to někdo vezme za mě. Nejlíp Jakub, ten totiž jediný přečte moje poznámky. Ale řekněte mu to, až budu z budovy, ano? A co klienti? Paní Salejová, taky něco řekněte, vy to přece umíte. Neobjednaným řekněte, že beru jenom objednané a objednejte je objednané, objednejte na jindy. Právě jsem vám zalila kafe. To dejte tomu, kdo bude nejvíc nadávat. Jistě. Děkuji. Dobrý den. Ne, opravdu o tom nic nevím. Objektivně vzato jste celou záležitost mohla spáchat jedině vy. Slečno, nebuďte nervózní, pro toto tvrzení nejsou důkazy. Podívejte, už se tady vybavujeme skoro hodinu. Jsem nucen na ní uvalit vazbu. Tady je usnesení. Dovolíte? Domníváte se, pane prokurátore, že zde skutečně není jiné řešení než vazba? Zákon vám dává právo stížnosti. Pochopitelně podávám stížnost písemně i s důvodním do 3 dnů. Já vám, pane doktore, ten váš entuziasmus závidím. Vy snad nemáte jiné klienty než nevinné. Pochybovat je mou profesionální povinností, poručíku. Naschledanou, ještě se uvidíme. Buď zdrav, Perry. Na věky, Kolombo. Co chtěl tchán? No já nevím, to se ptám já tebe. Hledal tě tady asi 2x a chtěl si ověřit nějaký data nebo co? On mě volal, ale se mnou nemluvil. Prý mluvil s Daňkem. A s jakým Daňkem? S jakým? S naším, s vedoucím. Vy už máte vedoucího. Já jsem... Zatím jenom zastupuje, ale kdo jiný by to měl dělat? Dano, pochop, to je případ. To je vážně jako záhada zamčené komnaty. Nemáš něco k jídlu? Máš něco k jídlu? Mám. Co dělá kluk? Co by dělal, je u babičky. U babičky? Už 5. den? 3. Já mám moc práce. Největší prací matky je starost o dítě. Ale nech si ty řeči k soudu. Co pak naše nám dávají málo? Bohužel ne. A jakou to má souvislost s naším synem? To je to jediné, čím si jim můžeme revanžovat. Ta vůně leze až na chodník. Klienti omdlevají v čekárně. David tu není? Není, ale ptejte se. Čekáme zboží. Poslal jsem ho sem. Do Advátria. A proč se vlastně týhle cimře říká Advátrium? To máte tak, Jarčůvko. Velcí Britové se scházejí v klubech, Češi v hospodách a martinovští advokáti Advátrium. Prý kdysi před mnoha lety dal této společenské místnosti toto pojmenování Greco na památku toho, že ho právě tady při zakládání poradny naučila paní Salejová, tehdy ještě velmi pohledná slečna Jánská, Valčí. Smím prosit? A23. A23. No ale v tom případě by se tomu mělo říkat A23. Neměl bych to už podlívat? Samozřejmě podlívat. Že jste zapomněla koupit víno. Jo. A guláš bez červeného vína je jako vlachovka bez dechovky, milé děvče. No prosím, a maso nám už měkne, tak honem, ať to stihne. Jo, já už tam letím. Je, pozor. No pozor. Jakube, hledá vás nějaký klient. To ještě nemáme zavřeno? Pane doktore, dneska sice končíme o něco dřív, ale pořád ještě za 2 hodiny. Paní Karlo, honem míchat. Margot. Davida jste neviděl? Čest tvojí práci, Kolombo. Ty máš zvláštní nadání chtít po mně ty nejnevhodnější věci v nejnevhodnější dobu. Ne, nemůžu. Za hodinu je tu předseda krajského sdružení. Tak dobře. I když ty, když řekneš hodina, to abych si sebou vzal pyžamo. No dobře, nezdržuj, už jdu.
Ahoj. Pozdrav. Pojďte dál, pánové. Posaďte se. Dobrý den. Dobrý den. Nepřipalte guláš. Mícha. Neměj péči. Posaďte se. Tak co, pane Pospíšil? Zase nějaký problém? A kde pak? Já si teď musím dávat majzla, jsem ještě v podmínce. Ale tady kamarád se dostal do průšvihu. Neumí pít, pak dělá binec a nakonec ještě vynadá policajtům. Je to vůl. Pomůžete mu? No jestli mu pomůže, to ještě nevím. No ale obhajovat bych ho snad mohl. Máte usnesení o zahájení trestního stíhání, pane... Borek. Pane Borek. Prosím. No ale tohle. Výtržnictví, útok na veřejného činitele, tak to je průšvih. Tady se tvrdí, že jste rušil noční klid, bránil se odvozu na záchytku a nakonec napadal, vulgárně napadal, zakročující příslušníky, tak to vám teda nezávidíme. Ahoj, Kolombo! A, Perry Mason! Co máte na srdci, pane doktore? Tak mě tak napadlo, poručíku, že neustále opakování výslechů, které nemohou přinést objasnění nových skutečností, ale jsou vedeny jen snahou vyšetřovatele přimět obviněného k doznání, je protizákonné. Jen klid, Perry. Nervy budeš ještě dnes potřebovat, protože tohle sezení nesvolávám výjimečně já. Nýbrž vaše klientka. Ale... Račte. Díky. Když jsem jich ze všeho nejradši udělal. Vyfasoval bílou brigadírku, pištělku, bloky na pochlutu a šel na křižovatku řídit dopravu. To bych udělal. Vyslechl jsem na 40 svědků. Prověřoval výpovědi, konfrontoval kde koho s kde kým, s tím Mendelsona s Bartoldym. Nic. Místo činu jsem prolezl od korouvičky na střeše až po zámeckou studnu. Se všema znalcema už si tykám. Kde pak si skončil? Mám ti to říct na plnou hubu? Ne, nemusíš, já ti rozumím. Jenomže ta mladička holka je milionářka. Na milionářku poněkud strohý kostým. To by se nelíbí naše modely. Posaďte se. No posaďte se. Já bych se nejdřív chtěla poradit s panem obhájcem. No prosím, všem doufám, že to bude pořád ještě vaše výpověď a nikoliv výpověď pana doktora. Ale já bych chtěla, abyste vypadl. Prosím. Teda chtěla bych s ním mluvit o samotě. Důvody, pro které jste ve vazbě, mi umožňují této vaší žádosti nevyhovět. V tom případě budu nucen nechat zaprotokolovat, že vyšetřovatel odmítá umožnit obviněné rozmluvu s obhájcem bez přítomnosti dalších osob a že obhájce žádá o přezkoumání postupu vyšetřovatele prokurátora. Takže do té doby, než prokurátor rozhodne, bude nutné výslech odložit, protože obviněná odmítá vypovídat. Překlucujete fakta, doktore. Obviněná neřekla, že odmítá vypovídat. A já jsem neřekl zatím, že vám tu rozmluvu neumožním. Já jsem jenom upozornil, že mám právo takové žádosti nevyhovět. A to mám. Obviněnou jsem minule dosti široce informoval o jejich právech, je to tak? A tak jsem se chtěl pochlubit, že i já mám v tomhle řízení nějaká práva, pane doktore. Nebude vám vadit, když vás tady na chvíli zamknu. Poslouchám. Pane obhajče, je to pravda, že když mě ještě nebylo 18, takže můžu dostat jenom poloviční trest? Samozřejmě. A kolik jako by to dělalo? Kolik si milostivá bude přát? Od 1 do 5 let přibližně. Můžeme to tak nechat? Račte! No? Tak co pak jste si na mě připravili? Můžete si to zapsat. Já jsem to udělala. Prosím? No tu loupéš. No. Vitríny jsem rozbila takhle loktem a vybrala jsem ty nejcennější šperky. 19 jich bylo. No to snad musíte vědět vy. A pak jsem pošla všechno oznámit na SMB. To, abych odvrátila od své osoby podezření. Rozumíte? Nerozumím. Ale rozumíte. A co šperky? Kde jsou teď? Já nevím. Víc už vám neřeknu.
No, jak chcete. Tak mi to tady, prosím, podepište. Oba dva. Pan doktor Čitelně bych prosil. Odveďte obviněnou. To je poprvé za celou dobu mé praxe, kdy se obžalovaná, která tak tvrdošíně zatloukala, po rozhovoru s obhájcem z ničeho nic přiznala. Klobouk dolů. Ještě pořád ty věříš? Právě teď jsem mi přestal věřit. U nás na vyšetřovačce tě ode dneška považujeme za nejlepšího advokáta. Eso! Tebe bych chtěl vidět na houbách. Hříbe, který se ti nepřizná, nenajdeš. Pozor, abych to nebral jako urážku veřejného činitele. Kdybych ti teďka vyklopil, že tu veteš sem šlohnul já, budeš mě taky věřit? No, kdybys tam o prázdninách pracoval jako průvodce, měl klíče od všech dveří, dokonce tam i spával, tak si piš, že bych ti načas zařídil státní zaopatření. Samozřejmě, při tvých metodách. Když se ti boj se zločinem tak daří, tak ti asi nebude zatěžko vysvětlit, proč ona neví, kde ty šperky jsou. A vůbec, proč se ti přiznala k 19 kouskům, když ty jich postrádáš jenom 17? Ty dva jsou úroky? Slyšíš mě? Ano, velmi dobře. Rozčiluj se jenom do výše svého platu, klid. Víš stejně dobře jako já, že druhé klíče má jenom správce a ten má perfektní alibi. Zámky u dveří zůstaly neporušeny, okna byla zavřena zevnitř. A navíc, od chodníku k okení Římse je to 26 metrů a půl, drahý. Kdo si nepřipouští pochybnosti, má o problém méně, drahý Kolombo. Musím letět. Co tě tak honí? Takový gulášek na kraji nemáte, co? Kolego, my tam postrádáme víc věcí. Omlouvám se. Dobrý den. Dobrý den. Sero verientibus osa, pozdě přicházejícím kosti. I když ještě neuplynula tak dlouhá doba od úmrtí doktora Grecmana, našeho moudrého Greka, jehož odchod znamená pro celou českou advokacii citelnou ztrátu. Je třeba hledět do budoucnosti. Náš vřelý dík patří doktoru Daňkovi, který do dnešního dne vedoucího zastupoval. Dík, Honzo. Jak zaručeně víte, výbor se na své poslední mimořádné schůzi zabýval otázkou obsazení funkce vedoucího vaší advokátní poradny. Naše rozhodnutí bylo projednáno s příslušnými stranickými orgány i s kandidátem samotným. Ten se sice ze skromnosti bránil, ale pak se přizpůsobil objektivní realitě. Blahopřeji, Davide. Na nás se můžete spolehnout. Na zdravíčku. Tak, Davide, ale jak ta pes. Tak jdeme, ne? Blahopřeji. Děkuju. A nyní je čas na proslavený Daňkův guláš. Hlavně, že nám chutná. No, Honziku, škoda, že u vás nemohu zůstat déle, ale mám spoustu jiných povinností. Takže, Davide, ještě jednou zlom vás. Budu ti pomáhat. A na všechny špatné myšlenky zapomeň. A vy tady na něj buďte hodní. Nezapomínejte, že maršála nedělají epolety, ale vojáci. Tak dobrou chuť. Doktor Bittmann je zcela zvláštním a ojedinělým typem vedoucího pracovníka. Je totiž oblíben. No. Buďte zdrav, kolego. Naschledanou. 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 Pozor, šéf bude hovořit k podřízeným. Přátelé, prosím vás, chviličku ticha.
Janošíka, který bohatým bral a chudým dával, pověsili bohatí. Janošíka, který by bral jen bohatým a chudým nic nedal, by asi nakonec ukamenovali chudí. Nejoblíbenější by byl Janošík, který by nikomu nic nedal a taky nikomu nic nevzal. Jenže to už by pak nebyl Janošík. Já jsem si vědom toho, že se občas dostanu do situací, kdy budu muset svým postojem k věci toho či onoho proti tomu či onomu zvýhodnit. Takže nemohu předpokládat, že budete všichni vždy se mnou spokojeni. Přiznám se vám, že ode dne, kdy jsem se definitivně dozvěděl, že budu touto funkcí pověřen, špatně metaboluji. A jsem si vědom toho, že šéfovat po doktoru Grecmanovi je totéž jako složit po Dvořákovi slovanské tance. Vědom si své nezkušenosti vám zde slavnostně slibuji, že budu svou funkci vykonávat podle nejlepšího vědomí a svědomí. Věřím na své geny a výchovu, že snad nedopustí, aby se mi někdy nedostávalo svědomí. Snad. V případě, že se mi nebude dostávat vědění, obracím se na své mnohem zkušenější kolegy s prosbou, aby mě neodmítli, až za nimi přijdu se žádostí o radu. A nebylo by výhodnější, aby vedoucího dělal někdo z těch, kterých se budete chodit ptát? Ale prosím vás, paní Lukasová. Tragédie dnešní doby spočívá v tom, že už neexistují neústnaté ženy. Jednu jsem znal. Nebo jsem o ní slyšel? Jo, četl. V pravidlech slušného chování z roku 28. 1828. Ale já to s Davidem, tedy pardon, s šéfem, myslím dobře. Aby se tolik nenachodil. Víte, Karlo, ono člověku při našem zaměstnání rozhodně neuškodí, když se občas projde. A být sám mezi lidmi je horší, než být sám. No. No. Paní Salejová, to máte marné. Muž musí být pánem dvorstva. Už v Bibli to říkal velký Šalamón. Správně. Správně. No, vy chlapi vždycky musíte držet pohromadě. A pokud možno v hospodě. Ale s tím už, Karlo, nic nenaděláš. Každý chlap má nějakou neřest. Když nepije, hraje karty. A když nehraje karty, tak běhá za ženskými. Tak v tom případě je ten můj 100% mužský. Skoro 100%. Karty hraje mizery. Co ty tady? Zase máš nějakou v naději? Přemýšlím si. O kom, o čem? O Daňkovi. Tak to jsem čekal. Jenomže ne od tebe. Nevím přesně, co si právě teď Daněk myslí. Ale vím, že kdyby měl pocit, že byl faulován, ozval by se tak, že bys to rozhodně nemohl přeslechnout. Asi máš pravdu. Zajímalo by mě, co si o tom všem myslíš ty? O čem všem? O tobě? Takové otázky si mi nikdy nekladl. Tak ti je kladu teď? Je to poprvé, co si tebou nejsem jistý. Bystrost ti zůstala. Vzpomínáš na Grika? Jo. Ne, není přece důležité, jestli autobus, ve kterém jede, je červený nebo modrý. Jestli má dvoje dveře nebo čtvery. Podstatné je, že řidič jede tam, kam jsme si koupili jízdenku. Tak jestli tomu dobře rozumím, ty jsi skoupil jízdenku a na mě je, kam autobus dojede. No, máš na to teď konc papíry. Ale bylo by lepší, kdyby mě nevyběhal můj tchán, viď? Co pak to tady nevědí i kliky u dveří? To není důležité. Na to mohou klidně zapomenout. Sám nevím, jestli mu mám děkovat nebo nadávat. To je poprvé, co ti neporadím. Nechceš? Chci.
Ale nemůžu. A proč nemůžeš? Jsi teď vedoucí. I můj. To byl vtip. Doufejme. Pozor, soudruhu šéfe, abyste se nám neopil. Všechno už tu bylo od začátku světa, otazník i tečka, slovo, ba i věta. Všechno už tu bylo navzdor teorii, ty jsi předčerejší, já už léta žij. Všechno už tu bylo na truc evoluci, pětidenní kmeti i století kluci, pětidenní kmeti, mudrci i blázni, románové lásky i Zuzany v Lázních. Až budete soudit všechno, co vám vadí, vzpomeňte si v duchu na paragraf mládí. Vzpomeňte si v duchu, kam vás voda nesla, než jste v mlze našli ten správný konec vesla, než jste v mlze našli ten správný konec vesla.